pokud dovolíte, já si pokusím uzurpovat ten vaši druhou pozornost, protože okolo nás tady před tímto schody, které vedou do restaurace, díky za pamatujte si, že tady jsou se bude hodit v životě, tak tady jsou ti, kteří letos jeli tu želivku a bojovali o první, druhé, třetí místo a o další ceny. My to vezmeme od deváté ceny. Co je to ta devátá cena? Salám. To je krásný. Salám, toaleta. A to je asi všechno. Salám a toaleta. To jsem si ani u nich vůbec nepovedal, ale to je výborný. Cena za vytrvalost. Dámy a pánové, letošní cena za vytrvalost byla udělená týmu, který desil nás všechny, kteří jsme byli tady na břehu svým ďábelským zemřením. Metal, blesky na nás všechny. Byli to dva muži, kteří se neštítí opravdu ničeho. Bojovali tak odporným způsobem, že jsme si mysleli, že se dostali na vyšší příčky. Nakonec to ovšem byla pouze cena za vytrvalost, čili salám a toaleták pro Černou Perlu! Ten druhý říká, že už nikdy do školy nepůjde. Chlapci, jak si to rozdělíte? Jeden dostane sám, druhý dostane toaleťák. Dámy a pánové, máme tady další cenu. Tohle byla tedy devátá cena, teď cena osmá, budeme stoupat k té první samozřejmě. A to je cena za osvětu. To znamená, že v každé takovéhle soutěži podle evropských směrnic se musí ukázat taky něco duchaplného. Něco, co ovlivní historii želivu na 200 až 300 let dopředu. Něco, co v celé Evropě obdivujeme, a to je třídění odpadu, přátelé. Ano, takže prosím vás pěkně, cena za osvětu. Bohužel, to je zajímavé, jak tahle cena byla podceněna, protože cena za vytrvalost byla odměněna salámem a toaleťákem, kdežto cena za osvětu pouze salám, ano. Je to jenom salámek a je to jenom 10 deka toho salámu, ale je to taky dobrý. Získává tuto cenu skvělá a ještě... Naší intervenci jsme připojili ještě k tomu salámu nealkoholický šampus. Jo takhle, takže když budu jako na tom trvat, tak se ty ceny ještě nějaké, které jsme si schovali pod stůl, objeví, dobře. Cena za osvětu Eko Popeláři! Nezvládáš dojít cíle, odpočíváš každou chvíli. Vidíte jednoho alkoholika a alkoholičku. Jsou, vidím, že úplně slzy ve očích. V životě doma neviděli salám, takže je to pro ně novinka. Většinou to není zdravý vůbec. Odevzdejte to mě a to s ním, já se obětuju. A teď tady máme sedmou cenu v pořadí, bereme to od spoda tedy. Snídaňový set. Můžete mi ukázat, jak vypadá takový snídaňový set, pane starosto? Jo, to je, on je to takhle, to je porcelán, krásný modrý porcelán, nejlepší kvality, ano. Takže prosím vás, je to snídaňový set, samozřejmě, že té dvojici začnou rozpory, protože máme jenom jeden, ten druhý jsme nechali pro mě, takže bohužel pro vás je jenom jeden. A přátelé drazí, ten snídaňový set za nejlepší holčičí duo získává dvojice, která si říká NAMI! Holky, vy jste sestry nebo jste kamarádky? Kamarádky, tak teď už nebudete, až se podratává ten set. Dobře? A půjdeme na šestou cenu. To je zajímavé, jak na každého prostě nějaká cena musí zbýt. Měli jste tady týmy, o kterých jsme vůbec nevěděli, co bychom jim teda hlavně za co bychom jim tu cenu dali. A nakonec jsme vytvořili cenu druhý nejrychlejší místní spolek. Ano,
Bylo to ostuda, co předvedli na té vodě, to je jasný, no. Ale zase cenu si zasloužíme, ne? Byli skvělí. Co to je bubny? Vy budete dávat bubny někomu? Utopenci? Becherovka? Jako inspirace pro další hru? Druhý nejlepší, nejrychlejší místní spolek? Divadelníci! Já bych poprosil naše milé divadelníky, kdybyste byli tak hodní, vy jste lidé slova výřeční, já bych vám dal mikrofon, kdybyste byli tak laskaví, pojďte sem ke mně, kam jdete, do hospody ještě ne, dobře, nahoru, oni chtějí vidět pořádně, to je správný. Takže necouvejte, vemte si mikrofon a popište, co jste tam dělali, že jste to tak zvorali. Ale my si nemyslíme, že jsme to... No vůbec jste to nezvorali, tedy jste úžasní. A nakonec, jak se spadli do té vody, jak už si vás nikdo nevšiml, a vy jste našlaný, tak jste museli něco udělat. Takže prosím vás, udělejte takový malý komentář k tomu, co se dělo na vodě. Na vodě jsme se sotva drželi, kluci moc nepádlovali, nevydlovali, ale potom nás tady roztočili, aby jsme spadli i do vody, když byli vaní na vodě. Takže takhle. A pak jsme šli ještě na vodě. Lidojetky, to jsou naše kamarádky. Ty, prosím vás, to je mim, nebo to je herec, který nechce hovořit? On hraje tělem. To je dobrý. Tak buď je možná, teda no, to není možný, protože já se na něj tak spolehal, on vypadá tak inteligentně. Jo. Opravdu, já jsem si říkal, to je takový jako Jirásek, nebo někdo, on vypadá jako Dalai Lama, že jo? Tak jako, takže aspoň větu. Tak to byla věta, která se v želidě říká, budete dneska pracovat. A ještě váš komentář? Takhle to tam bejíš. Herko, to jsem si popovídal dneska. Děkuju moc, je to sympatický tým a dělali fakt, co mohli a byli skvělí a příprava byla veliká. Divadelníci! Moji milí, přichází tým, který získává cenu za nejrychlejší místní spolek, divadelníci byli až za nimi. A nejrychlejší místní spolek, to byli samozřejmě myslivci. Tak pozor, co oni to dostávají, poukaz na 20-litrový sud piva zdarma, při každé návštěvě, ne při každé, promiňte, při návštěvě obecní restaurace Želi platí do 1.8. roku 22 ale. Ne, no, čili platí to jenom dneska a platí to jenom do 15. hodiny. To stihneme, čili dámy a pánové, vynikající myslivci! A další ceny, co to tady mají, salámky a játrovou paštičku, ta už je celá zelená, takže pěkně se napapejte. A tady máte poukázku na suta, krásné ceny pro vás. Myslivci, potlesk, byli jste skvělí, díky moc. Ještě jsem pro myslivce a zajíčky. Vypadněte. Tady děkujeme vám, ano. A teď cena fair play. To bude cena, kterou uděluje starosta. My jsme museli vysvětlit, co to znamená. Takže sladkostina posilněnou. Cena fair play pro utopené necky. Počkejte, kluci.
počkejte tady, pojďte se, my si vás jednou vyhodíme. Jednak to bylo krásný, protože ten větší z té dvojice už je takový zkušenější. Malej to vzal a odcházel a větší říkal, pojďte do toho, jestli tam něco je. Ukáž, je tam vůbec něco? No jo, jsou tam nějaké takové sladkominky. Kluci, prosím vás, s vámi si musím pohovořit. Slyšeli jste ten trapný dialog, který jsem tady vedl s divadelníky, že jo? Neřekli mi skoro vůbec nic. Vy mi ale řeknete, jak se vám dneska mistře jelo? Dobře. Vidíte, krásně mluví. Čím to bylo, že jste třeba nepodali takový skvělý výkon, abyste byli první? Složitá otázka, vy? Prostě byli jste líní, nebo unavení, nebo přepálili jste začátek, nebo proč jste prostě nebyli dneska první? Nás bolely ruce. To jste nečekali, že jo? Trénovali jste na to, kluci, nějak? Jo. A jak jste trénovali, kde? Tady. Jo, a to vás při tréninku nebolely ruce? Bolely. A příští rok přijdete zas? Ne. Jo. Trochu váhal, když se podíval na ty ceny, ale nakonec svolil, že děkuju, potest pro vás, kluci, báječní. Utopené hecky, cena za fair play. No a teď, dámy a pánové, přichází chvíle, já to mám podle režijního plánu pana starosty a Pepi 9. stihnou do 15. hodiny, abychom mohli potom hned otevřít soutěže, takže pojďme. Letošní třetí místo, skvělý závěr, opravdu vynikající závěr. Nakonec, pokud si pamatuju, tak v poslední chvíli ten tým, který teď vyhlásíme, předjel myslivce, čímž je strašně naštval, ale nakonec to pro ně bylo krásné třetí místo. Takže čarodějnice, protože tak v kostýmu vypadaly, takže aha, to je ta cena a k tomu ještě něco dalšího, co to bude? A budou to čistící prostředky, protože jsme měli pocit, že ta hygiena není úplně na super úrovni. Oni trochu spěděli, já vím, že jo. Takže, přátelé, není to pravda. Oni se prostě takhle vyzdobili a aby se mohli umýt, dostanou samo. Tak, třetí místo, Lidožroutky! Krásné ceny, krásné, a ještě čarodějnice pro vás. Díky, díky našim sponzorům, taky víte, že holky jsou vám docela hezký jako, no. Pěkný. Vypadáte krásně a protože jste na třetím místě, tak musíte říci, jako když se přebírají Oscary, tak jako komu děkujete, co zapříčinilo, že jste tak krásně nakonec reprezentovali svoji vlast a tak dále. Tak něco, málo komentáře. Já patřím k tomu Minulovi, takže taky moc doma nemluvíme. Ježiš, to je krásná dvojice, u nich musí být ticho, tam nikdo nic neřekne. Ale je to hezká dvojice, jako musím říct, že vám to sluší. Co vedle kolegyně? Já bych chtěla poděkovat Vlastičce, protože ona mě do toho uvrtala a bylo to ohromná zábava. Díky. Děkuju. Vlastička je Lidožroutka, číslo 1, ano. A ještě váš komentář. Já bych samozřejmě taky chtěla poděkovat vlastně, protože mě do toho vrtala jako jediná se douchila jet, tak. Já bych viděl, jak to vrtání vypadá, když Vlasta a její jaksi partner neřekne ani slovo. Tak jak oni předlouvají, to je zvláštní, ale faktem je, že to byl jeden z nejsympatičtějších týmů. Lidožroutky! A teď, přátelé, druhé místo, Uzenářská snídaně, parádní kniha a šampus. Pro jakou armádu? Já? Grubálová armáda! Harry Potter by z vás měl radost. Vy tak vypadáte úžasně. Prosím vás, jestli je tady ještě někdo z místního tisku, vyfoťte si, co pan starosta těm nezletilcům dával jako první, ano, protože... Ale holby jste zletilí, kolik je vám let? Tak na to ještě nemáte nárok. Americe, kde vás zavřeli, Karol Jung,
Pardon, a můžete se opřít do toho víc, jo. To zabavuju, takže, přátelé, je to vaše samozřejmě. Kluci, byli jste spokojeni s námi, pomáhali vám, kdybyste měli lepší holky, mohli jste být první, ne? No, jako ne. Ty jo, tady každý mluví tak souvisle, jo, jako ne. Takže první odpověď, druhá, co ty holky, pomáhali, nepomáhali? Jo. No, taky nadšený, ale jo, dobrý, no. Vypadá to, že se vás tím nějak zbavit, nebo co ty kluci, pomáhali vám vůbec? Ne. Vy jste byla určitě kapitánka, takže... Ona, no jo, to je jasný. Takže řekněte nám, dámy, proč to nebylo nakonec první místo, proč? No, protože jsme ztratili boty. A jo, takhle, vy jste hledali ty boty a uniklo vám, že vás někdo předjíždí. No jo, bohužel. Všimli jste si taky toho, že ten tým, který bude za chviličkou vyhlášen jako první, že tam to nebylo úplně fair play, že oni tak jako si pomáhali všelijak, že oni i pod ně šli a tak? Proto my jsme pak skákali do vody. No jistě, vy jste totiž první část té cesty měli příliš poctivě. A tahle ta soutěž má taky sloužit k tomu, aby se lidi uvědomili, že s poctivostí nikam nedojdeš, přátelé. Ano? Ne. Byl to nápad, prostě ti, kteří ten nápad využili, regulí to nebylo napsáno, takže musíme jim dát tu první cenu, oni si to taky zaplatili, vy jste nedali nic, takže jste druzí. Já vám blahopřeju. Armádo, potles pro vás, čarodějnice naše milé a čarodějníci. No a teď už prací prášky, knížky, tady prací prášky pro děti, ať se umyjou, a voucher. Hlavní cena, humpolické stavební elementy, systém dveří a záruby, odběr jednoho kusu dveří. Hezky, takže můžete s někým vyrazit dveře, protože je za chvíličku dostanete. Dámy a pánové, poprosím vás, abyste zatleskali, ale opravdu upřímně a hodně, hodně na hlas týmu, který udělal všechno proto, přestoupil všechna pravidla, nedodržoval fair play, vyrazil dřív, než jsme odstartovali, no prostě udělali všechno, ne, udělali všechno proto, prostě aby vyhráli a nakonec se jim to podařilo. Piráti, letos jednička! Situace, kdy všichni si přijdou pro cenu. Co? Já jsem to slyšel. Když nechtěj, tak si to rozevrem spolu, ne? Nebudeme jim uznávat. Ne, tak samozřejmě my jim tu cenu předáme, ale my vůbec netušíme, kde jsou Piráti. Kam se schovali? Jestli kde jsou, pojďte sem. Piráti, kde jste, týme? Ne, nemohli se utopit, kde pán. Kde je tým Pirátů? Zavol dál. Sedí hospodě, aby se dalé. Já si mám. Ale přátelé, tak Piráti tady nejsou. Nedá se nic dělat. Upřímně já vám to musím říct. Ona je zatkla policie. Protože jejich způsob jízdy byl tak proti všem pravidlům, že my jsme nakonec se rozhodli, že je dáme zavřít všechny. Ale zase příští rok pustíme, aby mohli se zúčastnit téhle velké krásné legrace, které říkáme Želivská necijára. Já v tuto chvíli pochopitelně vůbec netuším, kam šli Piráti, proč tady nejsou, ale znáte to. Člověk něco vyhraje a těsně spichne. A teď chodí po Želivu a vyprávějí všem, že byli první a netuší, že... Kde jste byli? Pojďte sem. To jsou hvězdy, které na sebe nechají čekat. Piráti jsou tady! Tady jsou ceny. Jo, oni říkali, my si pro ty omalovánky ani nepůjdeme snad, ale... Je pak to nejsou omalovánky, tady jsou krásné ceny pro vás. Tak, něco na praní, to máte pro mámu, pro tátu. Holky, kde jste byli? My jsme se byli domovy sprchovat. Vy jste se byli, takhle, my jsme si říkali, oni nás budou fotit, tak aby jsme byli jako čistý milí. Tak prosím vás, dneska první místo.
počítali jste s tím, dělali jste nějakou taktiku, abyste byli první, měli jste nějakého trenéra, jak to všechno dopadlo, tady je trenér, Ježíš, pojďte týme, pojďte sem, ať vás všichni vidí, jo. To je, já jsem je ani nepoznal, oni byli tak hnusní, tak zajímaví na té vodní, ale teď tři krásný ženský, opravdu. A ještě mám kdyby, a ty se ještě sprchujou, nebo co dělají, kde jsou? Pojďte se, my si vás musíme, to jsou primadony, a teď je jeden naprosto otrávený mladý muž sem nahoru. Tak prosím tě, ty jsi tam byl jako jediný chlap? Jo. Jo, jediný, jo. A prosím tě, můžeš mi to teda nějak okomentovat, která z těch dam byla nejlepší? Mamka. Správně, on ví to, co má dělat. Dobře, mamka je velká sympatečka. A teď mi řekněte, spěčovali se hodně, když jste jim řekla, že budete soutěžit? Ne. Ne, je to fakt, a to je jako jedna rodina tohle, co? Co? Tohle jsou moje děti a kamarádky. Aha, ale všem vám to fakt strašně moc sluší, byli jste nejlepší. A prosím vás, vy jste? Jo, a ty dveře jsou kde? Kde jsou? Jo, dveře budou. Hele, a teď vy jste tlačila tu loď, vy jste tu loď, nebavte se s ním, vy jste tlačila tu loď. To je poprus takový, hele, vy jste... To je manžel, pardon teda. Tak ne, to je manžel někoho jinýho. Vy jste tlačila tu loď, že jo? On to byl takový sprint pod mě, to nemělo s těmi podmínkami neckýhady skoro nic společného, jak jste na to přišla? Poradil manžel a hlavně ta atrakce se vytvářela kolem 10 hodin dneska dopoledne. Ne, byli jste báječní, tohle je tým, který nás všechny převezl, byli první, naprosto nepoctivým, ale fantastickým způsobem. Piráti, potlesk pro vás. Čau. Prý, dej jim ten voucher, já jsem si to chtěl nechat, neprošlo to, tak nevadí. Tak pane starosto, vy něco chcete říct? Dobrý den, prosím majitele vozu 6J6. 2996, aby přejel, protože tam nemůžou projet zemědělci s nějakým strojem. Ano. Já se taky připojím, prosím vás, kdo máte auta v téhle zatáčce, tak tam stojí traktory a okolo nich osobáky, motorky, nikdo se nedostane nahoru. Tak tam když ta chlapi skočte a přesunte to někam jinam. A dámy teda samozřejmě. Děkuju. Já bych chtěla tento voucher darovat kupci. Jo. Víte to, starostovi ten občas potřebuje, že ty vyrazí dveře. Já vám děkuju, dámy a pánové. Pane starosto, pojďte, ale teď máte tady soustředěnou pozornost. Mohl byste říct, hele pár slov, nebudete mít nějaký volby, nebo něco takového, že byste to rovnou zneužil? Volby se teďka neplánují žádné, ale určitě děkuji za ten voucher, který využijeme teďka třeba při přestavbě tělocvičny. Děkuji všem za to, že jste si připravili plavidla, že jste soutěžili určitě všichni férově, tak jak to naše tady předpisy místní nařizují a těším se za rok. Nashledanou. Děkuju, potlesk pro pana starostu a hezky. Zbyněk Huňata, Peťo. Nipo, děkuju. Zbyněk Huňata, jo. Ano. A až za 20 minut disciplíny, dobře, tak půjďte té disciplíny, ale když jsme mluvili o tom, jak pan starosta tady velmi eufemisticky říkal, že tady bojovali týmy jako Fairplay, 8 týmů s tím nemá nic společného, jedinou cenu Fairplay tady dostali ti, kteří byli poslední, no to se tak někdy stává, cena za vytrvalost. Dobrý, ne, bylo to báječné a za 20 minut se dáme do velkého soutěžení, protože máme připraveny 4 soutěžní disciplíny a spoustu cen.